Madlenko, kde máš levou ručičku? Tam. Mia. Mia. Je tam kočička. No, ukaž, jak ti to bude slušet. Tak ukaž ještě, jak vaříš. No, dobrý je to. Tak jdeš to zamíchat. O, vařečkou, ano. Řekni, babička. Mimi. A děda. Da. A máma. Mama. Táta. Tata. Ukaž mi, jak dělá raketa. Raz, dva, tři, letí. Madlenko, ukážeš mi, jak jsi veliká? Ukaž, jak moc jsi veliká. Tak. Veliká.